Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Neon White. A tahle hra, můj bože, tahle hra je excelentní, ale zároveň by neměla být. Kdybyste mi dali nůž na krk a řekli, hej steraku, bude tenhle koncept hry fungovat, tak 10 z 10 případů bych řekl, ne, tohle je blbost, tohle není dobré. Totiž, abyste to rozuměli, tahle hra je velmi krásná, je pěkná, vizuálně. Co znamená, pokud se chceme podívat do Believer's Park, tak si můžeme jít podívat přímo zde a můžeme si popovídat s Neon Violet. To napravo je ona, to nalevo jsem já. A tenhle systém vyprávění a rozhovoru určitě znáte. Tohle je něco, co se používá v různých dating simulátorech. A ano, to je to, co budeme dělat do jisté míry. Totiž vy tady máte možnost získávat dárky, získávat nějaký vztah a je to tak trošku skrytý dating simulátor, ne až tak moc, ale do jisté míry ano. Jenomže tohle zdaleka není ono, ten hlavní koncept celé hry jsou levely v podobě Super Meat Boye de facto, kdy vy se snažíte splnit nějakou misi na daný čas. A půjdeme se podívat třeba na misi, já nevím, půjdeme se podívat třeba na misi, která se jmenuje Bounce. Je to velmi zajímavě uděláno, takže půjdeme se podívat, tohle už jsem hrál, odehrál, takže tady uvidíme pár věcí. A v podstatě já vám hnedka takhle z první ukážu, jak se hraje. Tohle je gameplay. Naším cílem je dostat se do cíle co nejrychleji, ale zároveň, zatímco tady budeme běhat, budeme využívat karty. Karetní hra z prvního pohledu, které nám tady neuvěřitelným způsobem budou padat. Pomocí karet můžeme útočit, ale zároveň je můžeme používat proto, abychom je jakoby spálili, jako třeba teďka, a vyskočili ještě jednou. Každá karta dělá něco trošičku jiného. A tady tahle kombinace věcí, které by neměly úplně fungovat, z nějakého důvodu fungují naprosto fantasticky. Je to skvělé, naanimované, perfektně se to hraje a já si nemůžu pomoct. Co je ale nejzajímavější, jsou ty dané levely. Pokud zvládnete dát úroveň toho daného levelu na zlatou a výš, tak se povýšíte, protože vaším cílem je zničit démony a ve finále v tomhle brutálním turnaji se dostat jako na pozici číslo 1 do nebe. Protože jeden z vás se do toho nebe skutečně dostane. A co my teďka uděláme, je podíváme se, jak fungují jednotlivé levely. Protože to nejsou jen takové de facto velmi jednoduché levely, jako jste viděli teďka. My se podíváme na ten samý level a jak vidíte, aktuálně máme insight na třetí úrovni. Co znamená, že nám to ukazuje player ghost, to znamená náš předchozí pokus, ale pak nám to taky ukáže show hints. A to vám neukáže, dokud se nedostanete do nějaké úrovně rychlosti. A to je strašně super. A zároveň tady vidíte, že máme dárek, který se nám odemkl na Insightu level 3. Takže já teďka si zahraju znova tento level, ale místo toho, aby jsem spěchal, tak já se budu koukat do stran a budeme hledat ten dárek, kde by mohl být. Někde tady totiž bude. A pozor, tady tohle je ten hint. Počkej, co? Wow, ok. No tak, ale to je, this is a different coffee. Wow, ok, já se budu podívat tady. Tady náhodou není ten dárek. Kurňa, dámy a pánové, ale žádný sterak dárek nenacházím. Možná ještě tady více doprava, teď jsem neskočil dobře. Fkem restartujeme level a půjdeme to najít. Wow, tak to je dobrý, to mě ani nenapadlo. Počkej, nebude to někde? Většinou je to nahoře, já si bych se podivil, kdyby to bylo. O, počkej, tady jsem viděl odraz. Tady je. Aha. Ok, tak to uděláme takhle. Tak. A dáme si double jump a máme pivíčko. A co s tím teďka pivíčkem můžeme dělat, když jsme zvládli? My se můžeme vrátit zpátky do té původní lokace a to pivíčko dát tomu žlutému pánovi, který si se mnou trošku popovídá. Úplně fantazie. Máme nový dárek, dáme mu dárek a za každý dárek získáte něco nového. Já jsem teďka minule dostal nový quest, side quest, a teďka dostáváme nový dialog. Což znamená, že můžeme si s ním trošku popovídat. A to je strašně fajn, protože mi přijde, že se takhle krásně postavíte. Co je největší neduch celé téhle hry, a to je takhle maličký neduch, je, že tady tyhle rozhovory nejsou nadabované. V podstatě jsou jenom takové ty klasické zvuky, ale je to fajn, je to super, je to anime a je to neuvěřitelně intenzivní. Třeba na téhle misi jsme si tak hezky popovídali o tom, že budeme jíst staré jídlo, protože my jsme takové polo nebi. Nicméně, dámy a pánové, já se chci podívat zpátky do těchto levelů a odemknout si něco dalšího. Protože tady máme ty diamantové úrovně a já bych velmi rád odemkl jednu z tady těchto diamantových záležitostí. Takže se budeme podívat na tenhle level a s vědomostmi, které máme, zkusíme to zaběhnout ještě rychleji. A tentokrát budeme používat ty zkratky, o kterých nám to řeklo. Naší základní kartou na 30 použití je katana, která neumí udělat nic moc, ale dokáže zabít nějaké nepřítele. Nicméně, já musím teďka zabít tohle. Tak, podařilo se mi to, OK. Protože když nezabijete dostatek démonů, tak se vám neodemkne finální level a zvládli jsme to.
diamantovej sterák, tak se mi to líbí. Takže level 4 a získali jsme přístup ke globálnímu leaderboardu. Teprve teď, když už máme v podstatě všechno hotovo, tak si můžeme poměřit mý díka s ostatními hráči a uvidíme, že jsem aktuálně 16476. Jo? Jen tak, abyste věděli, jak moc mi to jde. Když se podíváme na pozici číslo 1, tak uvidíme, že někdo to dal za 13 vteřin. Já jsem to dal za 20 vteřin a to si myslím, že to šlo celkem dobře. Půjdeme se podívat na další level, který tady máme, který jsem proběhl, ale nesplnil, takže se nejdříve půjdeme podívat, jenom tak se podíváme. Teďka tady máme novou zbraň a každá zbraň má několik zajímavých věcí. Tahle zbraň můžeme samozřejmě střílet, ale co je zajímavé, je tahle zbraň umožní vystřelit speciální granát, který mě nejenom odrazí, ale dokáže zabít více nepřátel, mimo jiné také zničit tyto dveře. Takže červené záležitosti. Takže zkusíme pobrat. A co my teďka uděláme, střelíme do tohle? A vstup je otevřen. Pokračujeme dál. Spousta nepřátel, takže já tady jenom střelím tuhle kouli. Bum, všichni jsou dead. Jak říkám, musíme zabít úplně všechny. Když je nezabijeme všechny, tak se nám neodemkne portál, který máme tady. Zvládli jsme to za 14 minut, vteřin, to bylo dobrý. A teďka, pozor, level 90, tak se mi to líbí. A teďka to zkusíme úplně uzděle poštelovat, tak abychom to dali ještě rychleji, ok? Jdeme na věc. Já tak přemýšlím, jestli to chceme ničit, jestli bychom se nechtěli náhodou prostřelit skrz tuhle srandu. Definitivně to nebylo rychlejší, ale bylo to více cool. Tady mi to říká, že mám jít nahoru? Je tam dárek, wait, what? Počkej, jakože bych si měl vystřelit takhle? Wow, my god, ty levely jsou udělané, počkej. Takže moment. Takže já to udělám takhle. Takhle to určitě neudělám. Ještě jednou. Takže takhle. Ale počkej, to bude trošku složitější. To znamená, já to udělám takhle. Vezmeme tuhle zbraň, střelíme. No ale mi chybí jedna. Mi chybí jedna zbraň. Počkej, já možná nebudu. Já to udělám takhle. Viděli jste to? Já doufám, že jste to viděli, protože už to nebudu schopný zopakovat. Takže, dali jsme si další diamond level. Ty levely jsou udělané úplně... Naprosta nádhera. Gift not found, ale já ho potřebuju, ten dárek. Já jsem už viděl, on byl někde tam nahoře. Takže se budeme podívat. Ok, tak se možná ještě jednou restartujeme. Půjdeme se teda podívat na to, jak to vlastně vypadá s tím dárkem, protože každá postava má jiné dárky. A jak se já teďka dostanu tam nahoru? Ono, naštěstí, my nemusíme zabíjet ty nepřátelé, my nemusíme dělat v podstatě nic krom toho, že musíme jenom ten dárek sebrat. Takže, ok, a ještě jednou, tohle musíme zreplikovat. Nice. A no, co to je, to se mi vůbec nelíbí. Můžeme to dát Violet. Violet je taková ta divná anime holka. Já vám ukážu, kde je Violet, to možná bude úplně to nejlepší. A ta nám řekne, že bude asi velmi ráda. Nicméně se nám neodemkne nic nového, než myslím si dialogové opno. Tak, uvidíme, jestli se nám odemkne dialog nebo quest. Ne, bude to nejdříve dialog. Sidequesty jsou většinou takové malinkaté mise, pomocí kterých. Takže já s dovolením tady tenhle sidequest skipnu. Ono to je většinou jako, jo, hej, je super, trošku poznáváte tu novou postavu, zjišťujete, kdo to je, a víceméně tohle byste neměli přeskakovat, já to pro účely videa udělám. Nicméně, já bych jí chtěl dát i ten další dárek, takže se půjdeme podívat, a to teďka jsem vybral náhodně, jo, to ne, že teďka jedu za tou anime holkou. Půjdeme se podívat na nějakou úroveň, která nám dá fialový dárek, mise, která se jmenuje Gunner, kterou jsem dal na stříbrnou, to nevím, to jsem asi spal během toho, co jsem hrál, a zkusíme pro ní najít ten dárek. Takže než se podíváme opět na ten level, jo, to je jedna z těch prvních misí, která ti říká, jak bys vlastně měl hrát, já střelím, to jsem neměl dělat, tam je určitě nahoře. Tady zase vystřelíme, máme dvě karty, můžeme využít ty exploze, takže možná se nějak vystřelit nahoru. Jo. OK. Já to udělám takhle. A hotovo. Tohle definitivně nebylo to nejrychlejší, co jsem dokázal udělat, ale tím, že jsem to splnil, se nám odemkne nějaký ten level hint. Takže, a pozor, už jsem 89. Jo, tak to se mi velice líbí. Ještě jednou to dáme. Mě to tak baví, tahle hra. Nečekal jsem to, ale baví mě to. Takže zkusíme to ještě jednou. Ono mi to říká, že bych nejspíš měl jít za ním, že jo? Jo. Tak uděláme takhle. OK, tohle bylo mnohem lepší, než jsem chtěl. Tohle bylo na další diamant, tak se mi to líbí, máme global leaderboard, ale já teďka potřebuju ten dárek. Dámy a pánové, nemáte tušení, a vidím ho. Vidím ten dárek. OK, kde je sterak dárek? Půjdeme teda tady nahoru. OK, to by nemělo být těžký. OK, bude to těžký jak pes, jak to mám jako udělat? Že bych měl zkusit třeba dvě? Nope. OK, takhle to jde, takhle to krásně jde, výborně. Takže jsem to musel střelit pod sebe. Máme dárek, jdem za tou kočkoholkou. Zpátky zatím.
A bože, teraz bude komentář, že jo, tomu se asi nevyvaruju, ale to je fakt náhoda. A teďka jí dáme ten dáreček a podíváme se, co ona dá mě. Takže počkej, dáme gift gift a ona nám řekne, dobré, dialog máš odemčený, tak teďka dostaneš side quest. Tak podíváme se, co nám řekne. Neřekla nám vůbec nic. Máme tady tuhle misi a jdeme na věc. OK. Mně se líbí, že to je vždycky nějaká mise, která, myslím si, že trošku říká origin story. Raid game. Co je velice reciprocal... OK. Máme prostě udělat ten její... OK, tam se asi máme dostat. Oh my god. Oh my god, OK. Teď můžu odrážet tyhle střely. Teď to musím dělat velmi chytře. OK. Pohoda. Máme... Oh shit. Tak tohle bude těžký, protože já musím switchnout. Nemusel jsem switchnout, ale přesto jsem to udělal. Nevadí. Teďka takhle. A takhle. OK, zatím mi to jde, zase až trošku divím. OK. Co to bylo za výkřik, prosím vás? Tak, ještě jednou, ber to. Sládl jsem to, až se sám trošku divím. Kam to jdu? No můj titondo. Ty vole, to jsou dobrý levely. Oh god. Klídek. OK, řeka, řeku mám rád, řeka je speed boost. Tak, a teďka jenom vyčelíme tady čelníky. A máme hotový side quest. Musíme ho rozbít. Tak, dostali jsme insight a tady tohle. Used to gain insight on a former acquaintance. Těžko říct, co to znamená. Jestli to znamená insight, který dostaneme na někoho jiného, nebo na tady tuhle danou postavu? Těžko říct. Tak já nevím, máme splněný side quest. A ona je teďka... vylepšená. Výborně. Skvělá záležitost, zvládli jsme to dobře. Nicméně, dámy a pánové, tohle byly předchozí levely a první levely. My se teďka půjdeme podívat na další kampaň, která je v rámci těchto 10 dní. Protože když se podíváte tady doleva nahoru, 10 dní, než přijde Judgment, soudný den. A my musíme teda hrát, jak nám to jenom půjde, protože zanedlouho to tak nebude. Začneme teda novou misi, která je úplně první z nové sady, kterou jsem ještě nehrál, a společně se podíváme na to, co nám vlastně nabídne. Team up with me! Jinx, Vi, you owe me a coat. Coat. Yellow, quit getting in my way! Come on, White! Join me! I'm clearly the cutest choice here. I don't know, I'm pretty freaking cute. Guys, I'm flattered, but this is a competition. I'm not here to make friends. I'd like to avoid any drama. Yeah, well, I totally get you. Drama is the worst. That's why we should all team up, just like old times. No way. Three's a crowd. I'd rather eat my own pancreas. Oh, come on, Vi. You sure? Again, lone wolf here. I'm not teaming up with anyone. You know, I met this other Neon earlier who was a total simp. Maybe I'll just go play with him instead. Okay. See you round, White. Well, looks like it's just you and me, bro. Just don't lag behind. Cool. Máme nový level. Absolutně nemám tušení, co mi čeká. Možná nás čeká nová zbraň. Jdeme to vyzkoušet. Oni tady budou běhat se mnou? Jak jsou tak rychlí? Okay. Dobrá, tady máme... Já jsem to malé trefil. Asi hádám tady. Dobrý den, počkej, já musím zabít. Nebo ne? Zabil jsem je? Každá zbraň má hodně nábojů, respektive určitý počet a my nesmíme plýtvat. Jinak bude problém. Oni jsou asi rychlejší, než jsem já, vidíte to? Můžu jít tady nahoru? Možná ne. Tak. Tady by to možná šlo na jeden skočánek. Dobrý den! Nejde to udělat. Tohle budu potřebovat a teďka já musím střelit tohle jako první, podle mě. Ne, já jsem to už málem měl. Já myslím, že to dokážu. Já myslím, že to je zbytečný, ale myslím, že to dokážu. Tak. Kurde, se zasekávám, ale to nevadí. Tak. Dobrý den. Musíme swapnout tu zbraň. A teďka. Já si použiju tu druhou, jo, peču na to. Zničil jsem ho? Zničil jsem ho. Cool. A to je konec. OK. Pojď. Dostali jsme hnedka Golden. Ty bude dobrý. Získali jsme Ghost, dostali jsme Gift a tak dále a dostali jsme nový rank. 88, nice. No a teďka mě zajímá jedna věc a to je, kolik potřebuju. Potřebuju 23 vteřin. 3 vteřiny, OK, zkusíme to ještě. Tak, půjdeme do jiného levelu, jsem chtěl říct. Dobře, to se stává. Tak jo, jdeme na další level. Mně se strašně na té hře líbí. Godspeed. Godspeed Soul Card.
fires like a semi-auto, OK. A discard, dash horizontally. Takže když udělám tohle, se nic nestane, ale když dashnu, tak to rozbiju. Nice. Mně se na této hře líbí, že na jednu stranu je to opravdu šíleně, jako pro mě nezajímavá hra, ve které víceméně si zařizuješ nějaký vztah s nějakýma postavičkama, OK? Ale na druhou stranu je to tahle extrémně precizní věc a mě to připomíná, dámy a pánové, nejvíce hru Hades. A zase jsem skipl level. Hru Hades. Já vím, že gameplay vůbec ne, ale v podstatě je to takové přesně... Hra samotná je neuvěřitelně akcí nabitá věc, která se neustále stává lepší, lepší a větší. A pak ve finále ty máš tady takovou část, kdy se tak trošku zpřátelíš, zpřáteluješ se spoustou postaviček, poznáváš je a tak dále. Velmi zajímavé, velice, velice zajímavé. Počkej, mě by teda zajímalo jedna věc, to je, jak mám dělat tohle. Dobrý den, já jsem se netrefil, bych si měl zase hrát raz, aby jsem si osvěžil své schopnosti. Tenhle level dám 1000x rychleji. Ne, ne, I'll not take it, já si dám tenhle level rychleji. Ještě jednou. Tohle bylo trapný. Takže tady je ten kemr. Tady dárek, ha. Okej. Jednu ránu mu dáme, druhou mu dáme za chviličku. Já jsem se blbě dešnul. Okej, 17, dali jsme to, máme golden. Ale ještě pořád, kolik potřebujeme? Máme novej rank. Počkej, mě by zajímalo, 15 vteřin. Okej. Moment, napadá mě jedna věc, co by šla možná udělat. A to je, že prostě nebudu hrát blbě. Co vy na to? Tak, možná jsem si měl tohle nechat. Měl jsem to definitivně nechat, tohle jsem dělat neměl. Ještě jednou. Let's go. Pořád jsem neviděl dárek, by the way, to mě zajímalo. Tak. Musíme střelit do něj. Dešujeme, tohle můžeme dorazit. To nevadí, skáčeme odsud. Střílím, odsud. 15? 15:40, to je moc. To nám nestačí. Máme tady někdy nějaký hint, který já jsem ještě neviděl, tak by mě zajímalo, jak bychom to mohli udělat zajímavějším způsobem. Jestli já bych třeba nemohl... Mě napadá, že já bych mohl udělat... Počkej, to není naběh. Že bych udělal tohle. A taky, že jo. A taky, že takhle to mám udělat. OK. Musíme si šetřit tu pistoli. Tak. Jedna, dvě, tři, čtyři, dešujeme, můžeme si to dovolit, skáčeme, nejspíš jsem ušetřil, ty vole, co to střílí? 17? Jak to bylo horší? Já jsem se byl tak jistý. Moment, vole. Co to je za zradu? Tak, ale vystřelil jsem všechno, co jsem kdy měl. Kurde, já jsem nazdal další level. Nicméně, dámy a pánové, tohle hra Neon White. Pokud máte rádi, já nevím, dating simulátory, precizní skákačky, anime, hru, která má dobrou hudbu, tak si to zahrajte. Je to fakt fajn. Tohle je definitivně hra, ve které já budu pokračovat, i když dotočím video, protože já jsem z ní vážně uneštěný, je moc fajn. Definitivně ji vyzkoušejte. Díky moc krát za vaši pozornost, mějte se naprosto krásně, užívejte si vašeho běhanda a zatím čus.